Milí přátelé, v tomhle videjku vám chci říct o několika dárcích, které jsem pro vás v posledních dnech připravila. Možná odebíráte moje maily nebo jste viděli zprávu na Facebooku, ale pokud ne, tak na mém webu teď najdete zdarma ke stažení takzvané zbližovací karty. Jsou to karty, které vám pomůžou, abyste si byli blíž se svými blízkými, s partnerem, s rodinou nebo i s dětmi a současně můžete hrát sami a být si tak blíž sami sobě. Jsou to karty, které můžete jednoduše stáhnout, rozstříhat, nebo tam najdete návod, jak jinak s tím pracovat a obsahují různé otázky, které jsou zaměřené na to, abyste se lépe poznali navzájem i sami sebe, abyste zavzpomínali. A už mám mnoho krásných ohlasů z těch karet, že opravdu vnesly hodně radosti do rodin, do společných setkání. A budu moc ráda, když je využijete i vy. Najdete je tak, že půjdete na můj web denisapalečková.cz a dáte lomeno zbližovací pomlčka karty. Takže na stránce denisapalečková.cz lomeno zblizovací pomlčka karty si je najdete a můžete si je stáhnout. Nebo najdete upozornění také na mém Facebooku, kde je ten odkaz přímo uvedený. Pak je další upozornění na vysílání, které nedávno proběhlo a které pořád ještě můžete vidět. Najdete ho na mém Facebooku a na mém YouTube. Byla to dvě vysílání, která se týkají uzavírání roku a najdete tam mnoho inspirace. Jsou to dvě delší vysílání, jedno dělám s mým kolegou Richardem Vojkem, další jsem vysílala sama, rituál pro uzavření roku a vstup do nového. A nově přibude také takové kratší shrnující videjko, kde vyprávím, co děláme my u nás doma, abychom si ten rok uzavřeli a vstoupili do nového. V neposlední řadě chci upozornit na to, že už jenom pár dní doslova běží slevy na mnoho mých online kurzů a ty slevy končí 31.12. o půlnoci, takže pokud chcete nahlédnout do některého z mých online programů a nebo jít na masáž do našeho masážního prostoru, můžete už jenom poslední dny využít i vánoční slevy, které jsme pro vás měli připravené. Já doufám, že máte krásný konec roku, že se cítíte dobře, že jste zdraví, že jste šťastní a přeju vám, ať máte v sobě vždycky spoustu radosti, spoustu vnitřního světla, ať vás provází i celý další rok. Mějte se moc krásně.